a hladinu rybníka smaží sluníčko a kolem něj v hustém kruhu leží tůhoši, které tam nadělal jeden drsný chlapec. Jmenoval se František Drbota. Žoldák z blízké vesnice. Měl hodně zbraní a jednu mentální babičku, kterou když odváželi do ústavu, tak mu řekla: ty blbečko! Teď dobře poslouchej, co máš všechno udělat. A kolem rybníka nahusto nasázej miny. František udělal všechno, co mu řekla, a po snídaní si nachystal nálože a rozbušky. Obrňák s nářadím dotáhl od chalupy k rybníku. Bala bam bam. Bala bam bam. Bala bam bam. Bam. Bala bam bam. A nasadil miny. Od té doby už k rybníku nikdo nechodí. Protože skončí jako velké řešeto. Sluníčko tam smaží vždycky rádo, protože v něm vidí Františkovi tůhoše. Blbečko!